Ahoj a vítejte na Deskárně. Dneska jsem si na vás připravil na začátek jednu takovou otázku. Co byste dělali, když byste zjistili, že v tom našem vesmíru nejsme tak úplně sami? Že kolem nás, kolem naší země, poletují jacísi obrovští vesmírní draci. A co byste dělali, když byste zjistili, že za chycení takového draka získáte hromadu peněz a nehnoucí slávu? Možná byste se pokusili dát dohromady bandičku vesmírných lovců a pokusili se takového kosmodraka ulovit. Bohužel nebo bohudík byste ale asi nebyli sami. Takže pokud jsem vás dostatečně nalákal, tak se mnou pojďte podívat na to, jak takového kosmodraka ulovit a na co si dát pozor ve hře Kosmodraci. Kosmodraci jsou novou karetní hrou na diskoherním trhu v České republice. U nás ji vydává tedy společnost Tlama Games a ve hře budete v rolích jakýchsi lovců putovat vesmírem a snažit se ulovit právě tyhle ty zmíněné kosmodraky. Hra je od 10 let pro 3 až 5 hráčů a herní doba je kolem 20 minut. Podíváme se teda rovnou, jak se ta hra hraje. Já už jsem tady udělal takový začáteční setup, kdy vlastně tady si nasimulujeme hru ve 3 hráčích. Tyhle ty karty, které tady vidíte, to jsou vlastně karty posádky. Ty na začátku hry zamícháte, každému hráči rozdáte 9 karet. Tak, potom tyhle ty kartičky s tou loďkou nebo s tím vesmírným plavidlem, těch je samozřejmě tady víc, já už jsem dal některé na stranu. Tak, to jsou právě ti kosmodraci. Vy je tedy zamícháte, dáte jich na stranu 7 a utvoříte takzvané dračí doupě. Tak, potom z těch zbylých karet kosmodraků rozdáte každému hráči jednu tu kartu, vlastně to bude představovat tu jeho loď. Určitě se nikdy nedívejte na druhou stranu, aby vám vlastně potom nedošlo, jaký ten kosmodrak tady je a vlastně nebude s ním hráno. Tak zbytek potom můžete dát na stranu. Ještě si připravíte tyhle ty bodovací kartičky, ty jsou důležité potom až vlastně v závěru hry, to vám přinese potom ještě nějaké vítězné body. Mají 2 strany, Ačkovou a Bčkovou, já teda doporučuji minimálně na ty první hry hrát s tou Ačkovou stranou. Tak ty si dáme tady takhle na stranu. Tak jak je to teďka připraveno, tak klidně první hru si můžete odehrát s těmi kartami, které jste dostali do ruky. Ale pokud byste to chtěli hrát podle pravidel, tak jak ta hra byla nadizajnována, tak na začátku hry se musí odehrát, nebo měl by se odehrát draft. To znamená, z těch 9 karet, které vy dostanete, si necháte pouze jednu. Zbytek posunete hráči po levici. Když to takhle udělají všichni hráči, tak vám samozřejmě přijde balíček s 8 kartama. Vy se zase na ty karty podíváte, vyberete si jednu z těch karet, která se vám líbí nebo se vám bude asi pravděpodobně hodit nejvíce, necháte si ji a tak dále, budete postupovat až do té doby, kdy zase všichni hráči budou mít 9 karet. Tak já to tady zase trošku připravím, 2, 5, 6, 7, 8, 9, takže takhle a takhle. Tak a teď už k samotnému tomu hernímu kolu. Ještě na začátku, vlastně před tím prvním kolem, nebo na začátku toho kola, si všichni hráči líznou jednu kartu z balíčku té posádky a kdo bude mít nejvyšší kartu, tak bude začínat v tom kole. To znamená, když to vezmeme první, druhý, třetí hráč, tak si to otočíme. První hráč má 25, druhý má 7 a třetí 72. To znamená, tady ten hráč by v tuhle chvíli začínal. Tyhle karty potom můžete dát stranou. Nebo klidně tady na vrch toho balíčku. Tak, začínající hráč si potom vybere jednu z těch 9 karet a zahraje ji. Ty karty posádky mají na sobě určitá čísla, horní symboly, ty si potom vážou tady k těm bodovacím, doufám, že dobře vidíte, těm bodovacím kartičkám tady napravo až na konci hry. A potom mají vlastně ještě určité symboly takhle mezi těmi čísly. Tak, ještě jsem zapomněl, samozřejmě na začátku kola musíte otočit
kartičku z toho dračího doupěte, abyste vůbec věděli, o kterého toho kosmodraka se spustí boj v tomhle tom kole. To znamená, řekněme, že hráč, který začíná, by asi úplně nechtěl v tomhle tom kole bojovat o toho kosmodraka, protože tedy toho získá hráč, který zahraje nejvyšší kartu a zahraje kartu s devítkou. Na těch kartách, jak jsem říkal, jsou určité symboly. Tři z těch čtyřech se vyhodnocují okamžitě při zahrání. Já vám je tady ještě vlastně ukážu předtím, než vám představím to herní kolo jako takové. Takže ještě tohleto a tohleto. Tak. Pokud hráč zahraje kartu, na které jsou symboly štítu, jeden nebo dva, tak si z dobírací hromádky, kde jsou vlastně právě ty štíty, po případě zranění, tak si dobere tolik karet, kolik je vlastně tady těch symbolů, těch štítů, a dá si je pod svou loď. Tím vlastně naznačí, že jeho loď má v tuhle chvíli dva štíty a je chráněna proti nějakým poškozením. Pokud by ten samý hráč v dalším kole například zahrál 79, tuto kartu, to znamená, měl by jednak vysokou šanci na to, že toho kosmodraka uloví, tak v rámci nějakého balancování, protože čím vyšší ta karta je a máte tedy tím pádem větší šanci ulovit toho kosmodraka, tak musí být i nějak vybalancována. Takže tahle ta kartička mu při zahrání způsobila jedno poškození lodi. Takže v tuhle tu chvíli, když má hráč jakýkoliv štít na své lodi, tak si jeden si odendá, nebo respektive tolik, kolik těch tady těch plamínků je na té zahrané kartě. Pokud nemá žádný štít, pořád tu kartu může zahrát, ale v tu chvíli bude využívat tuhle tu kartičku na té její pravé straně a dá si takhle pod tu svoji loď na pravou stranu, aby bylo jasné, že má nějaké poškození. Jinak ještě takhle v rychlosti, za každý štít, který vám zůstane na konci hry, tak vám to přidá jeden bod, ale poškození vám odebere 5 bodů. To znamená, snažte se vždycky ne nutně mít ty štíty, ale na konci hry nemít to poškození. No a pokud bychom se už dostali do třetího kola a ten samý hráč by si chtěl opravit tu loď, nechtěl by tam mít to poškození, tak by mohl zahrát například tuhle tu kartičku, která vám říká, nebo ty symboly vám říkají, že můžete odstranit až dvě karty poškození ze své lodi. To znamená, zahraje tuhle tu kartu a dá si poškození pryč. Samozřejmě, kdyby u té lodi měl dvě ty poškození, tak díky téhle té kartičce si může dát obě pryč. Tak, ale když se vrátíme zpátky k té hře. Takže, ještě jednou. Na začátku kola otočíte kartičku z doupěte, aby bylo vidět, o jakého kosmodraka se hraje. Začínající hráč zahraje například teda tady tu kartičku, vezme si dva štíty, dá si pod loďku. Tak, na řadě je druhý hráč, to znamená po směru hodinových ručiček, by to byl tento. A ten se například rozhodne zahrát kartu 30, protože jednak jsou tady dva vítězné body na konci hry, což je fajn, a jednak tady ten symbol toho zaměřovače uškodí právě hráči, který potom vyhraje toho kosmodraka, ale k tomu se dostaneme až na konci kola. Tak. A poslední hráč by zahrál například tady 70, protože by toho kosmodraka chtěl. A tahle karta na sobě nemá vlastně žádné efekty, které by se měly okamžitě vyhodnocovat. Pouze tyhle ty dva duchy, a to se zase potom váží k těm kartám tady na konci, k těm bodovacím. Tak, po zahrání, nebo respektive po tom, co každý hráč zahrál jednu kartu, tak se vyhodnotí to, kdo zahrál tu nejvyšší, a ten hráč získá právě toho kosmodraka. Takže si ho dá takhle na tu svoji hromádku. A teď přichází právě na řadu vyhodnocení
tady těch zaměřovačů, což jsou vlastně jakési střely. To znamená, hráči, kteří zahráli kartu s tím zaměřovačem, si dohromady sečtou, kolik těch zaměřovačů na stole vlastně je, pouze v tom daném kole, a tolik výstřelů pošlou na hráče, který získal toho kosmodraka. A za každý takový výstřel si buď hráč, na kterého jsou tedy mířeny, musí odebrat jeden štít ze své lodi, anebo případně získá poškození. To znamená, v tuhle tu chvíli tady ten prostřední hráč nemá žádné štíty, je tady jedna střela, takže si vezme poškození a dá si ho pod svou loď. A v nějakém dalším kole si zase může kartou, třeba touhletou hnedka opravářskou, si může tu loď opravit a nebýt tak na konci hry minusové vítězné body. Tak samozřejmě, pokud by tady byly dva ty symboly těch zaměřovačů, nebo řekněme, že by tady místo štítu byly zaměřovače, byly by to celkem tři střely, tak by si hráč v tuhle chvíli musel vzít tři ty poškození a dát si je pod tu svou loď. Pakliže má hráč, který ulovil toho kosmodraka a jsou na něj mířeny ty výstřely, nějaký štít, tak vlastně každý štít neguje jeden ten výstřel. Takže pokud by to bylo takto a vyhodnocoval se ten zaměřovač, tak by hráč akorát ztratil ten jeden štít. No a takhle je vlastně, takhle funguje, nebo takhle hrajete celou tu hru, celých 7 kol. Na ruce máte 9 karet, dvě vám tedy pochopitelně na konci hry zbydou. Já tady udělám takovou simulaci. Jenom ještě další kolo potom začíná hráč, který ulovil toho kosmodraka. To znamená, když jste vlastně první, tak nemáte moc šanci nějakým způsobem reagovat na to, co se v tom daném kole stane. Takže občas je lepší se o toho kosmodraka úplně nervat a spíš třeba být i v tom kole poslední, nebo respektive, aby hráč po vaší pravé nebo levé ruce vyhrál a vy tím pádem budete v dalším kole na posledním místě a můžete díky tomu lépe si připravit nějakou tu taktiku. No ale zpátky tedy vlastně ke konci té hry, jakmile tady budou mít všichni hráči vyložených 9 těch karet, 2, 4, 6, 7, pardon, 9 karet, 7. 7 karet. 9 karet dostanete na ruku, je 7 kol, 7 kosmodraků, takže pouze 7 kol. Tak, na konci hry si spočítáte vlastně vítězné body, které máte na kartách kosmodraků a na kartách té vaší posádky, takže v tomhle případě by to bylo 10, 11, 12, 13, 14, 15 vítězných bodů. Na některých kartách posádky právě kvůli tomu balancování, tak jsou třeba i minusové body, ty si samozřejmě potom odečtete. No, ale to není ještě všechno. Na konci potom přijdou na řadu právě tyhle ty bodovací kartičky, které vám ještě můžou přihodit nějaké vítězné body a pěkně zamíchat s tím pořadím. To znamená, když budeme vyhodnocovat tuhle tu kartičku, tak hráč, který má na vyložených kartách nejvíce symbolů tady těch Marťanů, těch mimozemšťanů, tak získá 10 bodů, druhý hráč potom 5 bodů. Tak tady na té modré kartičce je to vlastně úplně stejné s tím, že kdo bude mít nejvíce tady těch modrých symbolů, tak získá 10 bodů a kdo jich má nejméně, tak získá 5 bodů. Tak a poslední, to jsou zase tady ti duchové. Takže hráč, který jich má nejméně na svých kartách, tak získá 10 bodů a kdo je druhý, nebo kdo má druhý nejmenší počet, tak potom získá 5 vítězných bodů. Takže vlastně si sečtete body za ty kosmodraky, za tu posádku, plus tady ty z těch bodovacích kartiček na konci a kdo má nejvíce vítězných bodů, tak pochopitelně vyhrál. Tak jo, já doufám, že se vám alespoň trošku přiblížil, jak se kosmodraci hrají. Za mě je to určitě zajímavá hra. Možná jsem od toho čekal trošičku více, ale nemůžu říct, že by mě ta hra nějakým způsobem úplně zklamala. Docela na to, že to je menší karetní hra, tak vám i celkem zavaří mozek a
To především, pokud budete hrát třeba ve 4 nebo v 5 hráčích. No a jsme asi u konce. Já vás už akorát pozvu jenom na Instagramovou stránku Deskárny, kde se vlastně můžete zapojit do různých anket. Dávám tam novinky o tom, co vychází, čemu se já budu věnovat v dalších týdnech. No a pokud se vám tady to video líbilo, tak budu moc rád, když dáte like a zase někdy. Ahoj!